ta věc je malována, následně ji překládám, skládám, ať už symetricky nebo asymetricky, a po několika letech ji otvírám, vytrhávám to plátno a dostávám se pod ten obraz takým způsobem, kdy ten obraz má několik krust na sobě, je tam samozřejmě celá skladba barev, přestože to působí monochromním dojmem, tak ta věc je i fyzicky těžší než ty všechny ostatní obrazy, které jsou na tu hmotnost mnohem, mnohem lehčí. Takže tato věc vznikala olejovou technikou, ty ostatní jsou, myslím, že někde kombinovanou, někde akrylem. Vlastně tam za váma zase, to je taková úspornější věc, která vznikala tím vylíváním, jak bylo řečeno, tím stékáním, kdy já zároveň ten obraz otáčím o nějakých stále 180 stupňů a nechávám vlastně tu barvu zasychat, stékat a stále s ní různě otáčím a vzniká vlastně tady tahle věc, kde se setkávám vlastně v rámci toho fyzikálního jevu i ta horizontální s tou vertikální, s tím vertikálním směrem a dochází k tomu takovému jakémusi prolívání té konzistence. Formální přístupy, někde kombinované, tam dokonce v tom rohu, tam je to taky jako jednak překládaná věc, která je vytrhávaná a pak následně ještě do toho jsem šel kaligrafickou cestou. Výstavě vlastně vzorek, co obraz, to vzorek z různého období, to je vlastně vidět i v těch popiskách, ty roky, ty techniky.